Jen ještě jednou vás teda vítám všechny na 11. jednání výboru pro dopravu. Představitelstvo městské části Praha 11. A výbor je tedy usnáším schopný reflektorů vám, plus dva členové jsou online připojení. Ale jo, jestli to můžeme tam. A no, jednání je tedy veřejné a z jeho průběhu bude pořízen záznam, který bude následně zveřejněn. Nyní prosím tedy k návrhu programu. Jeho bodu byste dostali do e-mailu. Je to jedna zahájení, dva novostavba prodejny Benefood a Fikiniova. Tři náměty od pana Havlíka, to je soubor nějakých konkrétních námětů občana, pak horní rozstily, limity na nedodržování zákazu zastavení a neřešené dopady vozovky. Bod 5, materiály hlavního města Prahy k aktualizaci zastavení zón placeného stání. 6, informace o plnění usnesení výboru, 7 různé a 8 končili. Ještě začnu promítat. Dále to všechny vidíme. Nejsou žádné námitky, vnity. Já bych měl návrh, jestli když tady není pan Havlík, jestli bychom ty body nepřesunuli. Nebo nezrušili, nevybuli, nebo jestli je chcete projednávat. Jako já nemám, já nejsem člen, já mám, jsem jako stůl. Jo, tak, ale já to asi mám s tím. Přesně do nás. Jo, pan Bříza. Pan Bříza, jak se tomu je vyjadřoval. No, dobrý večer. Já jsem vám psal obratem názor na body pana Havlíka a přiložil jsem usnesení Komise pro dopravu necelý dva roky starý, kdy jsme tyhle ty body prakticky identický projednávali. Vypadly z toho zcela jasný úkoly pro radního tehda Martina Dušku. A nedostal jsem na to žádnou odpověď a naprosto nechápu, proč tady máme několik hodin sedět a řešit to samý, když už to jednou projednaný bylo. Byly k tomu přijatý závěry. Nerozumím tomu, proč se jako předseda výboru nespojíte s panem Vrkočem a s panem Duškou nebo s panem Havlíkem a nevyjasníte si to mezi sebou, proč to máme dávat znova na pořad jednání. Nedostal jsem na to odpověď, takže nevím, jestli já s tímhle programem nesouhlasím, protože nevidím nejmenší důvod, proč to projednávat znova. Jo, rozumím. A tak já navrhnu teda souhladu teda s tím, co zasnělo, že ty body dnes projednávat teda nebudeme. A případně se domluvíme s panem Brkočem, panem Dufkou, jaký je stav věcí, co se k tomu dá dělat a určitě se to dá zařizovat i mimo jakoby nový projednání. Jo. Takže pokud s tím souhlasíte, tak bych to tím způsobem tedy upravil ten program. Že rozumím tomu správně, že vynecháváme bod číslo 3. A, až ano. Děkuji, ještě někdo? Nevidím, takže dám hlasovat tady o tomto změněném programu. Tak, prosím tedy, kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Není tomu tak, zdržel jsem hlasování. Děkuji. 3, 4, 5, 6, 7. Tak děkuji a tím pádem můžeme přejít tedy na bod novostavba prodejny tady v ulici Bohuňová. A to je zařazeno z podnětu OUR a taky výbor pro územní rozvoj. Myslím, že jsem projevil přání, aby bylo předloženo výboru pro dopravu. A materiály jste obdrželi na webovém rozhraní. A jsou také materiály čtené na veřejném webu městské části.
Přišla na to jedna reakce od občana, paní tajemnice předala členům výboru e-mailem a tím myslím, že to má k dispozici a musíme stále komentovat. A dále tedy k záměru. Záměr je zastavět větší část plochy pozemku, kterou má investor k dispozici. Nejde ale o zastavení zeleně, ale plochu přilehlého parkoviště, které době bude pro tu budovu sloužit uvnitř té budovy. Tak vjezd bude ve stejném místě jako stávající vjezd z ulice Bohuňova. A ještě jsem si poznamenal, že dle platné metodiky je uveden počet minima 57 parkovacích míst, navrženo je 60 míst šířkou 27 metrů. A ještě bych poznamenal, že technické zázemí a sklady, jak se tam píše v těch materiálech, jsou v budově v podzemním podlaží. Zásobování by tak mělo probíhat tam a měla by, doufejme, teda skončit praxe zásobování z prostoru zastávky a chodníku. A to jsem taky promítnul teda do určitého návrhu usnesení, který teda se omlouvám, že jsem nezaslal jako jindy předem, ale z těch jsem to až na poslední chvíli. Takže moje návrh usnesení k tomu je, že výbor pro dopravu se seznámil s podklady k investičním záměrům novostavby prodejní tedy v ulici Bohuňova. SKD souhlasí s představeným investičním záměrem novostavby prodejní tedy v ulici Bohuňova. Za prvé, za podmínky využití parkovacích stání pro obyvatele okolních domů, a to alespoň ve formě umožnění nočního stání. Za druhý, za podmínky, že v nové podobě budovy již nebude pro zásobování využíván chodník u autobusové zastávky, a to ani pro zavážení Alza boxu. Za třetí, s doporučením umístit poblíž hlavního vchodu u autobusové zastávky stojan na jízdním kola. Za čtvrtý, s doporučením koordinace realizace investičního záměru s výměnou stávajícího dostralého přístřešku autobusové zastávky za nový a větší přístřešek. Prosím vás tedy případně. Zná v designu. Myslím, že to nejde třeba specifikovat, ale My jsme to měli na radě, vlastně to, co máte tady, tak to jsme měli na radě a vím, že tam, teď nevím, kdo jedná s tím úplně, myslím, že pan Dohnal, a to fakt nevím jistě. Vím, že tam v tom návrhu je úprava toho přístřešku, stavěcí přístřešku pro MHD. Jo, takže jak to tam máte v podmínkách, nebo máme v podmínkách, tak to by měl ten investor by to měl splnit. To je za mě. Děkuju. Že bych zmínil, co zasílal, myslím, i pan Vříza, děkuju, usnesení výboru pro územní rozvoj bylo celkově schvalující, ale myslím, že taky s tou výhradou, že by měl s tou podmínkou, že by měl být umožněný parkování pro občany. Noční parkování, jak jsem říkal. Minimálně noční. No, takže to tam, to jsem jako obsáhl do toho usnesení taky. Myslím si, že je to v našich podmínkách nutné o tomhle vždycky jednat, protože ten stav známe, to parkování. Ještě případně do diskuze. Ano. Já jsem se chtěl zeptat, co si vlastně výbor představuje pod pojmem noční parkování. Jestli to je... Od 15 do 7 třeba, nebo od 20 do 7 do rána. Já bych řekl, že to provedení je jako celkem potom už na nějaké exekutivě, ale jestli bychom chtěli to nějak jako specifikovat, ty mantinely od kdy do kdy, jako... Protože parkování od 8 večer do 7 do rána je pro většinu lidí podle mě dost nepoužitelné. Takže přijete 5-6 domů, hledáte místo na parkování, pak v 8 vyrazíte z domu, naparkujete někde, nevím. Rozumím, ale myslím, že nerad bych to jako specifikoval, protože přece jenom je to a půl ten střed jakoby veřejného zájmu a soukromého pozemku. Tady tohle prostě soukromý pozemek, takže jako naše pozice je trošku slabší, řekněme, v tomhletom, ale můžeme vyjednat jako aspoň něco a třeba někomu to poslouží. Jako, protože opravdu jako
přijet jako večer, tak není opravdu jako žádná šance zaparkovat už někdy od 5 odpoledne, takže případně pro někoho, kdo by přijel takhle pozdě, je to určitá naděje třeba. A třeba to bude mít využití, můžeme se s tím inspirovat, co jak to bude využitý, tak, tak třeba se sebrat takové data jako o tom, jestli se o tohle to snažit u jiných projektů, nebo jestli to nemá smysl. Já si můžu tak, jak s tím mám zkušenosti, protože jsem byl asi první se Zuzkou Malou, který jsme šli na nejmější Westfield a domluvili jsme se, já jsem to odkoukal v Londýně, takže tam na protěži, vlastně na tom parkovišti vedle, jak je, tak jsme domluvali noční parkování a přesně oni chtěli, nejdřív to vůbec nechtěli, pak jsme se nějak dohodli. Ale je to fakt, máte pravdu o tom času chtěli, myslím, že to bylo snad od 8 do 7, a my jsme se pak domluvili, že to je od 8 do 8. Jo, to je přece jenom ty maminky vozí ty děti do školek, já nevím, půl 8, ve 14 dní, že tam nebylo. Ale bylo to za nějakých třeba 700 Kč měsíčně, bylo to jakoby placený, jo, nebylo to bezplatný, pozor na to, jo, to je třeba tady říct. A bylo to za nějakou sníženou, prostě já nevím, 700 Kč měsíčně, s tím, že následující hodina byla normální, sazba 30, 50 Kč, a oni to už si nepamatuju. Ale co mám informace od vedení, a to mám 14 dní starý, tak o tom nebyl moc velký zájem, to musím říct rovnou. O tom množství parkování. Ale jako, a já ještě chci říct, že my máme jedinečnou šanci teďkon s tím budoucím investorem Penny Marketem jednat, protože on samozřejmě bude chtít od nás nějakou koordinaci, tak by bylo dobrý to dát třeba těch podmínek a tak dále, se s ním začít domluvat. Což já teda nedělám, jako já můžu za, jakoby za odvod dopravy určitě, ale já nevím, si to s ním řeší stavební odbor nebo někdo. Jo? Ale jak říkám, je to už vyzkoušený model, že to zatím nějak jako moc nefunguje, měli jsme z toho radost, ale pak přišlo trošku zklamání. Je to protěž, je to vedle obchodního domu Westfield, můžeme to zkusit a jestli to chceme domluvit, tak teď je nejlepší doba. Že podobný systém by šlo domluvit třeba tady na Lidlu, na Opatovský, tam to parkoviště noci je taky nevyužitý. Když by teda o to byl zájem, ale vypadá to, že asi úplně ne. Ta otázka taky, jakože se to takhle řekne, ale ono ten parkovací dům je docela velký, takže otázka jako v absolutních číslech, kolik to je, tedy nějakých 60 parkovacích stání, 60 tam by bylo jako, jakože slabota, neusvědčilo se, ale tady by to naplnilo. Takže to je otázka jako ještě, jaký jsou ty čísla, jaká je možná interpretace a jestli je správná, že jako, jestli je to úspěšný nebo neúspěšný. Jo. Ale to je věštění. Že? To je věštění, jo. Jakoby, mě řekli, že to není moc úplně. Když nemáme, jakoby nic nevíš, že se tady... Ale myslím, že snad je shoda teda na tom, jako to tam, o tom jednat. No, to je lepší doma. Kdy než teď, jo. Já jsem vycházel při posuzování v počítání parkovacích míst a komu ty parkovací místa patří, takže stávající stav je, že je tam 50 parkovacích míst. Tím, že dojde k té stavbě, tak se to navýší na 60 parkovacích míst, ale vlastníkem toho pozemku stávajícím i novým je pořád jeden a ten týž soukromý subjekt, takže nemůžeme požadovat jako městská část, že bychom tam měli mít vyhrazená nějaká místa, prostě musíme se zkusit domluvit s tím investorem. Když tam dá závodu, tak domluvit třeba nějaký režim, kdo bude chtít, tak kartu tam bude výjíždět večer podle toho, jak by se to domluvil a ráno bude odjíždět. Děkuji, takže pokud se shodnout teda na zmíru usnesení, jak jsem ho navrhl, jestli máte nějaké připomínky věcní nebo podmá. Tak případně prosím tedy, děkuji za diskuzi a prosím tedy o hlasování o tomto usnesení. Tak prosím, kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Tak zdržel se někdo hlasování. Není to tak. Pan Stárek jenom poprosím, když tak, jak hlasoval. Já jsem viděl teď. Jo, pro. Děkuji.
Děkuju. Děkuju vás. Tak, my přeskačujeme a budeme teda na čtyřku. Čtyřku podle původního programu, tedy teď po tři, ale mě čtyři poznámce, tak jedný dostali podněty na nedodržování zákazu zastavení a neřešené propady vozovky. Je to narazeno z podnětu občana pana Souška, který mi psal, nebo s panem Řízou psal, myslím. Navrhl jsem tady usnesení jednoduchý. Výbor pro dopravu doporučuje předat podnět TSK na obnovu vodorovného značení, zákaz zastavení v křižovatkách Komárkova, Kloboukova a Babákova, Kloboukova, které označení je, ale už je vybledlý. A doporučuje, za druhé doporučuje předat podnět městské policii na pravidelné porušování zákazu zastavení v křižovatkách Komárkova, Kloboukova a Babákova, Kloboukova, a především z důvodu rizika omezení průjezdu IZS. Nevyplývá ta městská, ta povinnost pro městskou policii jako z pozice toho, že ta městská policie má konat i bez takového podnětu? No. A? Podle pana ředitele Schejbala to tak určitě tady zaznělo. Já jenom do toho vstoupím. Pane Svoboda, vy máte, pane předsedo, vy máte ode mě dneska, myslím, že dva maily, poště jste se nedíval. Oni se ledy hnuli, shodou okolností to vyšlo zrovna na dnešek, protože mě trošku došla i trpělivost. Já už jsem si, že to je vyřešené. Já už jsem to, když jsem tam nastoupil v tom prostředí, tak někdy od ledna už jsem je honil. A oni teď, vlastně teď mluvím o propadech té komunikace. Já jsem tam byl podívat, pak jsem tam udělal ještě zkusku přímo s tím technikem TSK. On zase to dal nějakému jinému svýmu nadřízenému. Nakonec teda máme vyjádření mailu, to mám já, to se pak rozeslal všem, to nic nejmýho. Že teda to zadá to do plánu investiční akcí, že to je velký rozsahu. Já to ještě tak najdu, nebo jestli to najdete vy a přečtete tento. Já jsem ve spojení s investičním náměstkem TSK, panem Richterem. Tomu jsem dneska mluvil, teď po nějaká před hodinou. Říkal jsem, hele, je to fakt průšvih, protože ona se tam stojí voda a ona to zmrzá. Tetras po dokonství ne, jo. A to je prostě fakt průser, jo. To je tamhle ta hrudičko a nebo jak se to jmenuje, to. Perličková. Jo. Takže to se prostě, to se mi ale a dost. Jo, tak mi tam udělám. Jak se vám myslím? Četl a právě i pan Souček asi byl nějak v kontaktu, nebo byl to nějak zapojen, protože píše právě, že TSK taky opakovaně tvrdí, že to má zásobníku oprav, ale... No to má, ale to mi říkali v lednu v únoru, dal jsem na ně tenkrát. To mi říkali, je to v zásobníku, je to nahlášený, ale nic se nedělo. Jo, tak já jsem čekal, že na konci roku vyjdu peníze, že to udělá, to tak bývá přes těch chybách. Ale oni se toho ani nevytkli, takže jsem teď obnovil. A ve svým podstatě díky za ten váš podnět, tak ono to je, když dostanu ještě impuls od někdy, tak jsem to tam poslal a vy tam vlastně máte celou tu historii, co jsem s tím mluvil, takže jsem to nechal spát. Takže tak, no. A tady prostě píšu nějaký. Takže to je ta oprava vozovky, tak to je... Jestli můžu to vyčít. Běhu, tak tím je to v běhu, ale je to v běhu třeba jako půl roku žádná doba, to říkám rovnou, ale je to... Já pro ten e-mail, který jsem mám poslat, ten pošlete klidně všem, ten bude mít pro nás cenu zlata, protože já mám, a já ještě budu všechny e-maily, které mě budou chodit ohledně tohle propadu, budu posílat vám, jako jo, protože samozřejmě. Já to jenom tady přečtu pro členy. Propad křížení komunikace Hrdličko a Klobouko, a to mi píše vedoucí údržby TSK, je celoplošného charakteru s výskytem zařízení v cizí správě. Spodní bezbariérový přechod tvoří překážku v odtoku povrchových vod do odměňovacího zařízení umístěný nad ní. Tato oprava je nad možnosti charakteru oprav provádění oddělením 41-68 běžná oprava. Takže to jako na dně. Co se týká druhého problému v komunikaci Hrdličko, jedná se zde o propad celé pravé strany, to je komunikace ve směru jízdy s opravou odměňovacího zařízení, když se v současné době nalézá na nějaké levé straně komunikace a tak dále a tak dále. A teď z výše uvedeno vyplývá, že se nejedná o lokální problémy, které by bylo dle charakteru stavební úpravy předmětem možnosti oddělení běžná oprava 41-68, ale nutnost kompletně rekonstrukce obou částí komunikace s vyloučením provozu. Že to jenom je třeba říct, že tam bude částečná obrazice. A jakoby
Co dál? Jako ty, ty se z toho vyvázali, že teda nic dělat nebudou? Já dávám vždycky dávám do kopie Richtera a on tam i napsal, že dostanu oficiální, od pana Richtera dostanu oficiální odpověď, to je náměstek generální ředitel TSK, tam už jako nikdo není. Já ho mám i v telefonu, že ho můžu volat, můžu ho popovat. Ale jak říkám, je to fakt jako, jak to znám, půl roku žádná doba, jestli se tam začne dělat někdy víc let. Vy napsali, má to na starosti ten a ten odbor, ten a ten člověk a v termínu za 20 let, tak aspoň víme, že se to bude v nějakým rozumu dělat. Můžu mu na smyslu na to odpovědět. To je nic. To je odpověď úplně o ničem. Já se podám, to dostanete ode mě, bude tak, jestli ještě důstojný mezi mnou a tady ten výborem, aby to dostanete ode mě i, tu můj, i ten můj dotaz, jak to vypadá třeba a tak dále. To by na to. No, jo, a co se týká žlutých čár, tak to jsem tam nedával, to tam můžu dát. Jako to určitě se to načítám. Ono to se to týká, my jsme chtěli obnovit přechody pro chodce v blízkosti škol a taky ty zebry a tak dále a udělali nic, jako je to desetinu, co jsme chtěli. Takže tak. Tak to je všechno za mě, jak chci vám i to mluvit. Díky. Díky. Láska je teda, jestli na to třesení je teda nějakým způsobem jako potřebný nebo bezpředmětný. Můžu se jenom zeptat, jestli některé se naše podněty pro tu městskou policii se k ním dostaly a jestli máme nějakou odpověď, nebo jestli se tím řídí, protože jinak to takhle sypem jeden ale, za druhým a nic. I to má jako nějaký význam, protože tímhletím mám to, udržuju to jako v tabulce a před minule jsme tady grilovali pana radního, že jo, jaký jeden stav, takže mám aspoň jako nabito, jako můžem už jako do toho nějak chrejpat, no. Ale je to samozřejmě náročné. Ale můžeme se domluvit, teď to mluvím jako otevřeně, můžeme tyhle ty soupisy jakoby napsat třeba na jednu stránku. A já to můžu dát na radu a rada může třeba to dát na tomu ředitele jako kolem, nebo já nevím. Já samozřejmě nemůžu ředitele městské policie asi úkolovat, ale dám mu to na oficiální papíře od toho. Že máme, že evidujeme třeba, já nevím, špatný, že nevybírají pokuty na jižním městě dvě v ulici Babákova a takové věci. To těch podnětů je víc, že jo? To právě díky tomu, že to dělají tablet, ten nevíme, že? Jestli to někdo řeší nebo neřeší. Teď tady třeba na výstavní na Novoměstský dostal asi 3 dny autobus z poloviny chodníků, z druhé poloviny v cyklostezce, jestli to někdo řešil, neřešil. A takhle to zase já jako radní už nemůžu být za to je fakt jako ne. Jasně, no. No, to je tady městská policie, ty mají výšky, tak jako mají projíždět jižní město, svůj rajon, tak by to měli řešit. Co mě dalo za úkol, abych vyházel auta z Novoměstského, myslím, že to znamená, ty autobusy, co tam stojí vždycky podle, vedle naproti Bachovce vlastně. Když se budí, zatáčíš se k Mikulce, tak tam stále autobusy, už tam nestojí. To bylo x mailů, x telefonátů, prosím, prostě WhatsAppy jsem pustil a přímo ty autobusy. Nebudu vám lhát, je to jako takovej boj prostě s blínem a seklým asi docela. Já myslím, že když přijmeme usnesení, tak prostě to máme, že černé na bílém a potom zase to zařadíte do těch bodů, které kontrolujeme, jak radní a jeho podřízení pracují, takže po nějaké době zkontrolujeme, jestli už to bylo předáno ze městské policii. O tom, že to záleží od městské policie. Jo, taky uvidíme to ohledně všech těch bodů, jaký bude stav na radnici. Já doufám, že pan Vlkoček skončí, ale zatím jako se tak vypadá, že ke konci ledna jako, bude ta rezignace nějakým způsobem platná, takže uvidíme, jakým složením bude výbor pro dopravu, jestli bude výbor pro dopravu a kdo bude dostat na pozici radního, kdyby nebyla politická shoda na tom a dostal by tady nějaká velmi neúplná rada, by ta akceschopnost jako ještě poklesla. To říkáte? Já jsem tak
Mluvil jsem o tom, že ohledně té akceschopnosti nebo možnosti, jako, jestli se něco děje, takže výhled je, že pokud teda dojde k nějakým dalším rezignacím, jako jste asi avizoval, myslím politicky. Já už jsem rezignaci podal, takže je otázka, jakoby, jak to tady, a i vzhledem jako k politické situaci, jak bude výbor probíhat dál a jak bude ta exekutiva fungovat. No, ale tak jako státa podat žádnou člověku. Jako. No právě, že musí se něco stát, čo? Protože... Můžeme tedy případně teda k tomu usnesení, který asi teda konfliktní, jak jsem navnímal, případně vyjádřete hlasování, tak prosím tedy, kdo je pro? Je dobrý. A je někdo proti? Tomu tak zdržel se. Pan Bříza, prosím, ještě o... A jak tady mikrofon? Jenom mikrofon asi. Já jsem pro, já jsem mával. Jo, pardon, tak to bylo useklý tady v nás. Volám se tady a děkuji. Bychom měli tím pádem vyřízeno. A dále posílal jsem bod 5, tedy z pozvánky materiály hlavního města Prahy k aktualizaci nastavení stran placeného stání. To je zařazeno teda z podnítu jako radního rozpočtu, který mu zaslal, a taky teda, kterému zaslal odbor dopravy magistrátu hlavního města Prahy. Tyto připomínky, teda tyto aktualizace, aktualizační dokumenty. A vzhledem k tomu, že systém zaplaceného stání v tuto chvíli na naší městské části zaveden, tak moje hlavní myšlenka pro důvodu funkce toho zařazení jako bod na programu byl primárně pro poskytnutí informace, protože je to téma, kterém jsme se tady už taky několikrát bavili. I právě o nějaké té aktualizace a o tom, jak to, jestli to máme, nebo jestli to, jak to bude fungovat a tak podobně. Je to materiál, který, jestli to dobře jako chápu tu situaci, je pořád v nějakém procesu vzniku. Takže pořád není něco, jako co je finální, ale bylo to předání všem městským částem možnosti jako tam poslat nějaké připomínky. Takže pro informaci. A myslím, že bychom chtěli se o tom detailně pobavit, pokud by tady byla jako hromadná vůle, tak buď to můžeme udělat na to zvláštní výbor, výzvím, jako, ale případně, že byste se mohli domluvit teda s panem radním Kočem, jako třeba. Nebo to můžeme samozřejmě částečně probrat i dneska, ale to ještě máme docela dobrý čas. Ale chci se teda zeptat, jak jste na to. Já jsem mám jako nějakou delší dobu, myslím, k dispozici ty materiály, když čas jako na to je málo, je to dost komplexní jako dokument. A není tady teda pan radní, pan bývalý radní, který právě se tímhle zabývá přímo na své komisi pro silniční opravu a parkování na hlavním městě, takže případně jeho účast by byla jako víc asi než přínosná k tomu velkému. Já mám teda diskuzi. Mě by zajímalo, jestli teda pan radní Vrkoč nebo městská část se tím dokumentem těma změnama zabývala a jestli k tomu má nějaké připomínky. Jestli byly směrovány někam na magistrát. A případně, jestli byly směrovány, tak jaký to jsou? Nebyly, byl tam termín do 17. ledna, je prodloužen do 31. Zítra mám 9 hodin na poradu s odborem dopravy, kde to jeden z bodů, kdo může připravit se tomu podmínky a tak dál. Je třeba ještě říct, to jsem tady zapomněl říct, nebo chci to tady říct. Zároveň s tím přišla i vyhláška, taky jakoby podmínky vyjádření, zvedají se výrazně ceny za odtah vozidel. Jo, takže to tomu se taky máme jakoby městská, jako jedna z městských částí, jedna z x městských částí vyjádřit.
takže to bude taky zítra. Takže já vám to můžu říct třeba pátek, no, můžu něco takové. Tak, tak asi nebude tady problém, vzhledem k tomu, co říkal pan, že ta městský policie, to je pár desítek aut ročně. Teda musím říct, že mluvíte o řediteli městské části, o řediteli městské policie. Já jsem se odjetlom, jsme měli kvůli vykrádání aut, tak tady byla ta vykrádačka, co tady vykrádali ty auta, tak jsme měli nějakou vinu. A já jsem se ho zeptal úplně normálně, jestli používají taky jako botičky. Viděl jsi někdy tady auto s botou na jižním městě? On mi řekl, že to běžně používají. Jo. Tak já nevím, jako jestli jsem někde jinde, nemám si to. Já jsem to neviděl. A on jako, že to běžně používají, že to nějaký. Dneska tady ty auta, které jsou třeba tady po celý kole v té křižovatce přímo, a ty žlutý čárek, která je čitelná, která je prostě viditelná, kde nemůžou, ten by měl dostat botu normálně i na volant, jako mezi námi, když to řeknu. Takže tak. Vyjádření městské části, vlastně odpod dopravy, my to probereme, tak to když mám trošku, to je taky dobrý. Ale to by asi třeba příští týden někde, nebo pátek. Já se k tomu chci zeptat, ta debata zatím vede teda o struktuře těch dokumentů bez finálních nebo vůbec bez navržených ceníků, chápu to? Ano, ano, to je, tam nejsou ceny bez. Ten dokument se jmenuje jeden ceník, ale ten nejsnej obsahuje ceny. Ale ty ceny budou, se myslím, je to technicky udělané, takže ty ceny jsou potom jako v příloze toho ceníku, jako cenová příloha. A to jako není vyspěci, protože to je to nejtřaskavější na tom tématu samozřejmě. Protože to je nejvíce. Otázka. Jsou tam zatím původní ceny, že ty primární účel bylo jako to schopnat toho členů výboru, aby se formoval. Jo. A když případně si to všichni projdeme a pan Drkoč nám pošle svá vyjádření, ještě se k tomu bude mít odbor dopravy, tak bychom se měli operativně domluvit na nějakým dalším postupu. Tolik za mě teda. A další přihlášky do diskuse už nevidím, takže můžeme jít dál. Děkuji. A Drkoč, byste nehlásil? Nehlásil. A tedy k vodu informace o plnění usnesení výboru. Prosím pana Drkoče, že po nějakých novinkách, tedy těch tématech, co jsme tady řečili a chtěli je nějak posunout. Tak novinky, já bych potřeboval od vás. Posílal jsem vám ty dopisy, tu první půlku bylo 12, mám jich 6 připravených. Vím, že jsme se domluvali, že mi řeknete si to, má to takhle vyhovuje, nebo nevyhovuje. Nemám zatím reakci. Stačí říct, jako... Už to mylu? Takže už je to... Tak to jsem se nedíval. Tak to je taková ta hlavní věc. Jinak budeme mít teď trošku diskusi kvůli, jestli vám říká nějaký nový týden, já tak. Budeme mít diskusi, jsme tady dělali, pamatujete, se jsme dělali ty bypassy na té velké okružní křižovatce u Vesildu. Tak já nevím, prostě mi nějak napadlo, tak jsem se nahlásil k vedení Vesildu a tam jsem se dozvěděl, že Westfield má přímo stavební povolení i kompletní projektovou dokumentaci zakončeno stavební povolení na úpravu, teda zatím toho nejhoršího, to znamená z Westfieldu na, jak se to jmenuje, pod sádku, nebo jak se jmenuje. Teda nejvíc jako problémů, je to nejvíc problémů místo. Takže já jsem nakontaktoval pana náměstka primátora Hřiba s vedením Westfieldu, byl jsem taky v tom koordinátor. A 2. února máme, schůzku přímo u pana Hřiba ohledně tohodle, protože teď se bude licitovat, co ten OC Chorov za to stavební povolení bude chtít. Já jsem to, protože je to taky stálo nějaký peníze, nějaký miliony, protože tam byla projektová dokumentace, že je tam společné řízení pro územko i pro stavební povolení. To vůbec nikdo na magistrátu nevěděl, takže to stavební povolení nedával náš, ale dával to magistrátní, jak to bude stavební nebo. Takže to jsme, že to bude za příští týden, bude to jednání, takže tam bychom se mohli někam posunout a to vlastně na základě toho impulzu od vás, když to řeknu, když jsme tady malovali ty bypassy a tak dále.
tak jako má totální výsledek. No, tak. Já si můžu k tomuhle tématu teda. Jako není to úplně ideální vývoj, jako pro mě. A vzhledem k posledním usnesení výboru pro dopravu a komise pro parkování a silniční dopravu hlavního města, protože varianta jako řešení té křižovatky aktuální, kterou se dnes tady snažili prosadit, měli jsme tady tu prezentaci a podobně, tak je bez stavebních úprav a realizace jenom přenalování té křižovatky. Samozřejmě jakoby tyhle ty dvě věci, co o čem mluvíte vy a o čem jsme tady mluvili o tom přemalování těch křižovatky, když to tak řeknu, tak nejsou jako úplně v rozporu, jo? Nevylučují se navzájem, ale uvažoval bych v tomhle směru o tom, že to možná nebylo úplně účelně vynaložené prostředky na tu stavební úpravu, protože když tu kapacitu vyřeší to přemalování, přeznačení křižovatky, pokud se to osvědčí, tak tato ta úprava by nemusela být nutná a mohli bychom ty prostředky investovat do studie na tu křižovatku, to samostatné studie, která bude postihovat jen tu samotnou křižovatku, jak je navržený v dopravní studii Jižní město 2, kde právě ta studie tu křižovatku jako takovou vynechává a doporučuji, aby na to byla zpracována samostatná studie, protože je to komplexní a posoudit, která varianta uspořádání křižovatky vzhledem k těm tokům dopravy, který se tam předpokládají, tak jaký ten typ křižovatky bude nejvhodnější. Protože to nejspíš nemusí být okružní křižovatka, ale nějaká, řeknu, moderní úsečná křižovatka s nějakým vyhrazenýma odbočovacíma pruhama a vylepšeným řízením nebo tak něco. Tak to by mělo být nebo případně úprava na nějakou turbo okružní křižovatku nebo něco podobného. Je to otázka prostě pro tu studii. A to si myslím, že mi přijde jako správný jako vývoj věcí, i když samozřejmě není to nějak jako prokopnutý. Že tohle to je nějakým způsobem byl, ale zase na druhou stranu stejně to bude ještě vyžadovat jako velký prostředky na tu realizaci, protože to stavební úprava. A v tomhle místě možná to bude, nejen zde tam detaily té dokumentace, ale co si pamatuju, tak se mluvilo o tom, že tam je nějaký vedení tam u toho kraje, kde se právě má dělat ten bypass jako stavebně rozšiřovat a tím pádem to jsou věci, které prostě ty stavby vždycky jako prodražují. No, takže časově hodně oddále. A časově taky hodně oddálený, protože určitě to přemalování by mělo být jako za hubičku a jako brzo. Jakým způsobem je to na té SK, to nějak jako se propadá postupně, tohle ta akce. Ale takže to je jako pro vás jako teda na zvážení, protože to usnesení to, ani to nejednáte ani jako proti usnesení toho výboru, spíše to nějako o tom se domluvit a správně jako dobře vynaložit ty prostředky, no. S nějakým jako budoucím výhledem. Já myslím, jak jsem ho tady nastínil, tak to dá smysl mě a případně teda prosím ještě do diskuze další. Mně to dává smysl taky, jak jste to říkal, nejdřív teda přemalovat a pak nějak bádat, co dál, ale spíš mě překvapuje, že jako Vestil má hotový stavební povolení, hlavní město Praha o tom neví a přitom hlavní město Praha je vlastníkem těch pozemků. To jsem se ptal taky. No a co vám řekli? Nevím, já se všechno dozvím druhého na té zkusce, 2. února. A tam můžu třeba testy připomínky, které jako mají nějakou váhu, co jsme tady domluvali. To tam můžu klidně předmíst. Tam bude fakt ta budova Partners vlastně, ta bude taky. No, to je jako na pozemku Partners, že jo, ale tohle ta silnice tam je vlastně hlavní město Praha, tak mě předpokoje, že jako Vestil má stavební povolení a mají ta pozemku o to není. Co to ještě bude obchodovat? Pravděpodobně, jo.
Dali to dobře. Takhle, já jako on do toho vstupím. Já jsem několikrát psal, mám to e-mail panu náměstku Řidově, a on mi vždycky napsal, že co to teď podporuje. Tím to skončilo. Ale kterou? No, teď mluvím všeobecně jako úpravu toho kruhového objezdu, že prostě, že to je potřeba udělat. Já jsem napsal všeobecný e-mail, že teda požádám, aby se tomu jako do toho, na to volnili finanční prostředky na projekt a tak dále. On mi napsal, že s tím souhlasí. Konec tečka, nějaký. Dám to na podnět, na investiční, dám to na ODO, dám to na nic. Takže znova. Mám to tady mailu, takže to není bez problém. Mám to naposílat. A pak teda jsem říkal, hele, pak jsem se nějak dozvěděl o tom, že by to mě zastřil, tak jsem se udělal v slustu a oni, jo, my to máme. Já myslím, že já jsem to posílal, nebo neposílal. To si nejsem jistý, jestli to... Ale to mám poslat, ale myslím, že to není stejný, jo. Něco tohohle charakteru jsem ke mně dostal už jako jinýma kanálama někdy. Ale nejsem to jistý, že to zrekonstruovat jak, ale vím, že jako vedu v patrnosti, že nějakým stádiu ta stavební úprava na ten bypass jakoby je, ale nevěděl jsem nikdy, jakoby, jaký přesně ten stav, ale vidět, že asi teda tady nějaký, co se týče odboru dopravy. Určitě by nás mohlo zajímat, v čem spočívají ty úpravy ze strany SPD. No, to určitě taky, no. Pokud se to, jestli to shoduje s tím materiálem, tady se mi minul před očima, no. Třeba. Ale já to teď mám otevřený, můžu vám teď někde poslat za 3 sekundy, to tam máte mailu. Jo. Píšu vám to bez komentáře. Pán předsedovi. No, pán předsedovi. Jde vidět, že to rozhodnutí o tom bypassu, to stejné povolení vydává magistrát a města Prahy. Jo, magistrát. Odbor pozemních komunikací a drah, tady to máte. Jo. A to je to menu, takže to přijde takhle něco stát. Jenom bych to už někde nebyla po internetu. Dobře, pošlu. Takže tam. Tak děkuji. Tak tam se, jestli ještě jsou dotazy v této věci, jestli pan Bříza, jestli se hlásíte se, nebo je to jenom... Dobrý, já vám bych vás nepřehlíd, když tak. V tom případě vám děkuji a jenom řeknu, že teda, pokud se dozvím ještě další informace, právě té přijímavátky toho značení, tak zase budu informovat. Teď mluvíte o tom Westfieldu? Teď mluvím o Westfieldu, ale o přeznačení té křižovatky. Ne tohleto? Ne tohleto, ale ne ta stavební úprava, ale ta nestavební úprava, to přeznačení. To by prostě, když bude dobrá konstelace, tak to může být ještě letos. To přednášení. Ale nebo já jsem hlavně... Já se to i jako vyzkoušel a tak uvidíme, jak přistoupí k té realizaci TSK. A pan Duška jakoby se v tom taky angažuje, že z pozice toho předsedy komise, že jo, takže... I takhle, jakoby to budeme mít nějakým způsobem pod dozorem. Tak já vám děkuju. To je tím pádem všechno. Bodu 6. Do bodu různé. Tady zatím nic nemám, tak případně zkusím ještě různého pro vás. A já si můžu do různého. Možná bych vám měl říct taky nějaké aktuální informace. Odbor dopravy si nechal na letošní rok, si vytáhnu do balíku investičních akcí čtyři investiční akce, který si bude řídit odbor sám. Jo. První akce, teda největší, je teda stavba nový lávky na Opatovský u polikliniky. Kdy teda už jsme to dokopali, s odborem do situace, že už je výběrový řízení, že už je to na tender aréně a už chodí nějaký dotaz odbor, na který odbor dopravy prostě odpovídá. Takže to běží, takže ta lávka, když by dobře byla tam nějaký ideální pár plán, nějaký léto zahájení staveb,
stavby, kdy teda my jsme, já teda ještě budu jednat samozřejmě u pana radního Pomaříka, ze kterým jsem teda jednal asi třikrát, takže to zatím vypadá snad jako dobře. O tom, aby nám ponechali tu dotaci, která tady asi tři roky byla někde na úřadě, asi 27 milionů nebo 28 milionů, to se nepamatuju. Takže to je jedna velká akce, takže ta lávka by fakt měla jako stát, to říkám rovno. To je jedno, jestli tady budu já nebo panda upršák, to je prostě všecko se pro to udělal. To je jedna věc. Druhá věc, se budou opravovat na starém chodově komunikace 7. května, tam je obrovská louže už asi 10 let a ty místní lidi si stěžují, jak blázen, že teda jako tam každý auto a naházím to vodu na plot. Třetí věc je, to budu žádat taky o dotaci, už tam tu žádost máme, to je o opravu lávky na starém chodově, to je taková ta u toho OC chodov. Ona se nějak, za panem Píši se nějak zapasovala z vrchu, ale ona je hodně špatná i ze spoda, což jsem vůbec nevěděl, o tom musím říct rovnou. A jsou nějaký mostní prohlídky, kde ty nám to poukazují, máme to do dvou let. Máme lávka. Co? Teda lávka. Lávka v mostu, most na Dejnice. To je přes D. A nově postavená lávka? Prostě most u Dejničky, na Dejnice, tak ten je v háji. Na metro. No, na metro, ano, ne. Ten je skorodovaný. Tak nově postavený. To není nově postavený. Ten je opravený. Byl jako opravený, ale byla to jenom jedna část té opravy. Přesně. Ono to teď vypadá jako blbě, že vypadá, že nový most. Tak mi řekněte, který, protože... Na chodově, kdo? Nově postavený. No, a ten je nově postavený. Ano, přesně. Stejná reakce. 2005, je to úplně nově postavené. Je to skvělý, je tam voloupaný, je to prostě už... To je trmanlivost. To je na celý den nový, no, tak to mám říkat. Takže to je ta třetí věc, investiční a čtvrtá je věc samozřejmě dostavba těch schodů na Uchýkový lávce, kde 17. března, to je třeba, aby to tady zaznělo, 17. března by měli začít montovat schody, které už jsou domluvený, vybraný. Budou to schody z toho Tahokovu, budou bezúdržbový. Bude to stejný materiál, když jdete po pochozí zóně a scházíte ani do ulice Kosmická, se to jmenuje, myslím, že tam jsou takový schody z takového rukatýho, jakoby pozdní plechu, tak jde o to, aby se tam sypat, zametat a tak dále, tak to tam bude. Jo, a chci se ptát, když je to blábejt? Do konce března to má stát, jinak už mají penále 38 tisíc za den, myslím, že to je. To už je pak za celou lávku. Jako. Jo, a zeptám se, když jsme u týhle toho na tom místě, ještě na ty schody, u benzínky, které jdou vlastně vedle Otíkovy lávky. Ano, od benzínce, my to říkáme benzínce. Tak to jsem tam měl včera jednání s osm. Tam navrhujeme, ono to nějak jako, abych to řekl slušně, no, prostě to tam nějak zůstalo zaseknutý, nějak se to nehybalo, my jsme to v rámci odboru dopravy jsme to probudili a je tam asi rozpočet 1,2 milionu korun, ty schody se budou dělat nový a teď včera jsme řešili jako technické řešení těch schodů, že bych udělal stejně taky tyhle ty vroubkované, aby se nemuseli zametat, aby se mě nemuseli to. A jde o to, že ten prostor pod tím, jestli si to představíte, tak tam je takový nebytový prostor. Jo. Tam je takový jakoby prý kancelář. Já jsem to nikdy neviděl, až teprve jsem se tam šel podívat, tak tam je to takový nějaký výklenek. Tak proto je to tak, že to se ubourá, stavebně se to začistí a pak se tam dělá takový jakoby neprůhledný stahokovů, jakoby ten prostor pod těma sloryma bude plechem stahokovů jakoby zakrytý a tam může mít třeba jeho městská majetková posypovou sůl a ten energetický materiál schovaný na posyp. Ten na tu lávku na Otíka nesmí dávat sůl, jako Otíka, tam se to nesmí sypat jakoby vůbec. Jako. Což, takže tam mají mít taky identní materiál. Takže to běží a měl by to být taky v létě. Ale my až se dokončí schody k finančáku, to je v březnu, tak od dubna, od května si tam můžou s těma schodama, s těma co vymluvíte a dělat, co budou. To řeší osm, to neřeší oddělení dopravy. Tady to je hrozně jako selektovaný na té městské části. No, ale my to máme nějak jako v pohledu a sledujeme to. Takže. Můžu se zeptat, jestli někdo v případě těch investičních akcí hodnotí, jak to jako vypadá? To mě napadlo úplně. Protože popravdě řečeno, jako ta Otíková lávka, OK, je to rekonstrukce, ale ta vypadá jako příšerně. Teď teda modrý zábradlí nechám být, ale jako by ta konstrukce mohutná, masivní, extrémně. Tak mě zajímá, jestli někdo jakoby z tohohle architektonického hlediska řešil třeba i tu lávku na té opatovské, té poliklinice. Jako nemusí to vypadat jako holka, samozřejmě. A jestli tohle to vůbec někdo řeší, a tady slyším, že budou nějaký schody, nějaký zakrytý stahokou,
Zabýval se tím někdo jako na městské části? Určitě, nebo... určitě, tak třeba tu holku, nebo nevím, tomu říká holka, to je nějaký, to jsem se taky na to ptal, protože mu to je dost drahý, jo, jednoznačně, to je první. Druhá věc je ta, že jsou asi jenom tři výrobci tyhle tý konstrukce, takže se bojíme jakoby nějaký dohody. A třetí věc je ta, zase nebo třetí jako důvod toho, proč se to, ale to já jsem tam ještě ani nebyl, to neříkám, tím se tomu nevymlouvám, ale já jsem ten projekt zdědil. A teď jsem byl vlastně v situaci, že buď to teda to zruším tu drahou a vezmu se nějakou jinou železnou nebo nějakou prostě úplně tam stačí lávka ocelová, jednoduchá. A potom nejezdí auta, potom maximálně může projít nějaký zametací stroj, nic víc. Ušetřili třeba, já nevím, 5, 7, 10 minut, to nikdo neví. A šel bych do rizika, že by měl se propadla ta dotace. Jo? Takže já už jsem prostě ty prachy na to tady jsem měl, to jsme měli, takže jsem říkal, tak to tady uděláme takhle. A tam je jediná výhoda, prodávám, jak jsem koupil, ale je tam jediná výhoda, že ta lávka, jako ty segmenty se přivezou, že se to udělá a oni to mají v té zadávající snad, že se to má zemí, teď bych kecal na 3 nebo na 5 dní maximálně. A my vlastně budeme zabírat opatost toho, jo, vždycky jako z jednoho směru. Takže jsem nechtěl jsem riskovat nějaký, že by se tam montovaly nějaký konstrukce a na měsíce zabírala. Takže to bylo taky, když jsem teda říkal, že jsem si dával prostě na mínusy, tak jsem říkal, že tak peníze ten to mám. Je to bezúdržlivý, tak to je. A to by mě mělo vypadat jako pěkně, co jsem viděl ty projekty, tak to nevypadalo tak jako strašně. A ty schody, to budou prostě schody z Tahoku, jestli tam chcete na tom něco vymyslet jiného, tak dejte podnět tam, že teď se to... Tak je to, jakoby asi ty podněty by neměly být jako na nás, že to někdo jenom zajímalo, jestli ale to jako nevím, jestli čas. Já se vám taky nelíbí, jakože to se dělá, tam nebylo něco jako... No, okay. Jasně, ale dělala se nově, že jo, teďka. Jakoby byly tam nějaké úpravy, nějaká rekonstrukce, tak jsem si říkal, že by se s tím dalo něco dělat, ale mě spíš zajímalo, jestli na městské části se tímhle tím i někdo jako zabývá nějak jako systematicky. Jako vizualizací. Ne vizualizací, ale prostě jako esteticky, jo, myslíte. Nějaký jako z nějakého pohledového hlediska, protože přece jenom jako žijou tady lidi, že jo. No, to je správný jako přístup, ale obávám se, že jakoby to přesahuje jako tady. Jako to se jenom tak předjímám, jo, jak to funguje, samozřejmě. Mám jako jsem otevřený tomu, jestli jako se tady tím někdo zabývá, tak jakoby je jenom dobře, ale myslím si, že ne. A jinak jako je to věc, která si řeknete jako jo, estetika, no tak my tady chceme jenom tu funkčnost, ne, jsme prostě na jižním městě, ne, paneláky, to, ale prostě v tom prostředí, kterým se denně pohybujeme, což tady ty lidi se prostě denně pohybují, protože hodně se tady používá hromadná doprava jako metro a tím pádem těch lidí tam projde opravdu hodně a to, jak vypadá ten veřejný prostor, na nás opravdu jako působí a tak podobně a tak podobně. Ale to prostě o kvalitě života a i tyhle ty drobné věci, které máme denně na očích, nás opravdu ovlivňují. Ale tím asi se bude primárně zabývat komise pro veřejný prostor a životní prostředí. Takže případně to předám tam. No. Já jsem si říkal, jestli to bude zajímat víc jako výbor pro územní rozvoj, kde teďka, jestli se napratuje paní Kašparová, architektka. Jo, to určitě. A i pro komisi pro ten prostor tam, nevím, jestli tam je taky, nebo jestli jen tam, ale každopádně kolega Dvořák je předseda, takže ten to řekne. Zkuste, to znamená předa, protože fakt mi to přijde prostě mluví, že tak chápu, že prostě se městská část na tom finančně tak, že jakoby hledá ty nejlevnější řešení, ale úplně bych na to nerezignoval. To vlastně, ono v případě třeba toho dobrého architektonického návrhu to postihuje právě i tu estetickou stránku, i tu funkční stránku a nějakou jako výdrž a údržbu, že to jde prostě dohromady, no. Když tady byla zmíněna ta polka, tak tam opravdu ty prefabrikáty, z kterých je to vyrobený, ten použitý materiál, se očekávat, že to vydrží opravdu jako hodně dlouhou dobu. A přitom to i jako dobře vypadá, takže když jako se povede dohromady, tak je to ideální. A to samozřejmě posoudíme až tak za 20 let, že jo? Známe životnost některých mostů, že? Je to pravda. A ještě se přihlásím do té údržby. Ten je naprosto výčovej. Ještě se přihlásím do diskuse kvůli jedné věci, abyste byli informovaní. Rozjel jsem akci, zjistil jsem, že
jsme byli na nějakém setkání na magistrátu s panem Hlaváčkem a byl tam Filip a ptal jsem se, jak je to teď aktuální stav té mostní konstrukce nad metrem Opatov. To asi vás taky bude zajímat, mě taky. Mě fascinoval pan Kocián a pan Dykas, který jsou vlastně vrcholní pracovníci Finepu, tak mi řekli, že nevidí vůbec nic. Takže jsem řekl, tak dobře, tak takhle ne. Takže já jsem napsal oficiální žádost na hlavičkém papíře, šlo to na ředitele TSK investičního, na Hřiba, na Hlaváčka, na primátora. A chtěl jsem po nich informace, v jakým to stalo. Protože jestli si dobře pamatujete, tak koncem listopadu, do konce listopadu měl být nějaký audit hotový, jestli si to pamatujete. Dobře, a vy víte někdo, jak to dopadlo? Já to nevím. Ale hlavně to měl dělat dopravní podnik, to měl tu rekonstrukci. Magistrátora dopravní podniku, tu rekonstrukci na starosti, že to je jako dopravní stavba. Dopravní podnik, když zjistil, co tam je za problémy, tak to předal TSK. A TSK přišli a řekli, OK, a my to nebudeme dělat, jakože původní dohoda byla, kterou já jsem jako radní za politickou část jakoby prosazoval, že se budou dělat vždycky jedna půlka a bude se dělat po druhý půlce, protože tam jsou minimálně jako možný objízdní trasy, jo, to asi to znáte, takže jsem říkal, udělejte to tak, že vždycky půlka a půlka. A TSK aktuálně navrhl, že se to bude dělat po částech, ale takhle, ne takhle, jo, ale takhle, úplně prostě nesystémově. Takže jsem do toho vstoupil, tak jsem hledal to v žádném případě, takže jsem proto jsem napsal tu ten papír, odešlo to nějak minulý týden, před minulý týden, ještě nemám žádnou reakci, ale nenechal jsem to jako ležet, jo, protože to je jako velký konflikt a bude to ležet. Bylo lepší to udělat celý najednou a ne po těch částech, protože to opravdu dopravně jako nemá smysl, to nemá dobří. To bude horší a další řešení. Ano. Jedině, že by to bylo jako kvůli nějakým stavebním věcem. No jasně, to je jasný, tak je to přece jenom opravdu jako docela stovození jako stavba celkově. A nejspíš jakoby nějaký výstup z toho byl, protože jsem si vzpomněl na to, že je aktualizace opatření obecní povahy na tom mostě to značení, kde se mají vyměnit značky, nevím, jestli to už proběhlo, že se snižuje maximální jako přípust na hmotnost. Jako je tam nějaká úprava, tam nevím, jo. To by mělo přece neměl. Kterým směrem? Dolů. Respektive... Tak možná ta jedna půlka vyšla hůř, než ta druhá půlka. A právě ten most nešel směrem dolů, tak ta hmotnost je směrem. Dobře, tak to je asi tak. To tam bude nějak to vážit. To, tak si nikdo stejně jako se nevymáhá aktivně jako na provozu těch autobusů to, ten režim, který tam jako je zavedený a někdo to dodržuje víc, někdo mí. Ale celkově jako asi po něco. By mohla městská policie, že se tam angažovat? Mohla, no. Nebo třeba dopravní podnik, že? Taky městské lidé. Pardon, ještě se zpráva. No, tak děkujeme za informace. No, ještě tak, když už mluvíme o tom Opatově, tak se zeptám na tu část toho na provizorního nástupiště. To taky usunulo. To je pravda. A to všechno souvisí. To souvisí s tou rekonstrukcí tohoto. Oni se to dali. Oni magistrát nerozjede rekonstrukci té mostní tý, tak pan Sklenka, starochodovská SRO, nebo jak se jmenuje, nedá souhlas k zvětšení toho nástupního ústupku pro ty modré autobusy pro ty třístovky. Takhle nějaký ústup z nějakého jednání, kdy jsme se snažili s tím domluvit, ale s panem Sklenkou toho moc, jako, když se s ním bavil, tak to asi pochopí. Takže je to tak, že proto já to taky tlačím, jakmile to magistrát rozjede nebo řekne, že připravuje soutěž a tak dále, tak ze Sklenkou je dohoda samozřejmě, ale to mám to i v mailu, že on dá souhlas. Ono to, tam se musí, vlastně ono to, oni to postaví na hraně pozemků, to provizorní stanoviště, nebo
a že se to na těch jakoby pilířích se to vystrčí jakoby na jeho pozemky. Na jeho pozemky, jo. Na jeho pozemky. A varianta toho přenosného lešení, jakoby, který by byl rozebratelný a použitý znova. To nebylo. To přepiskovalo náklady, to by nešlo. Vím, že byly dvě varianty a vybrala se ta jedna, tu vybral dobrý podnik, já jsem do toho vůbec nemluvil. Kvůli něčemu, nevím, kde konkurujete. No, prostě tak, já nevím. Že člověk žasnul prostě někdo. By člověk žasnul, ano, to máte pravdu. Že se to vykonzuluje na jeho pozemky, tak to znamená, že jako se ho ptát už nebudou, jo? Nebudu, ale on to musí dát souhlas. Já jsem tady přesně se nějak řešil, že možná totiž i to současný nástup, když je na jeho pozemku. Je na jeho pozemku, akorát se to prostě toleruje, protože tam prostě je. Ano. A to máte, to asi generuje problémy třeba s úklidem, jo. Takže úklid, jo, tam je bordel a teď uklid, to nemá dopravní podnik, to není, to je pozemek, šele, to taky není, to je starokorovská a Slnka nekomunikuje. Tak. A teď Vrkoš za to může, že je podpravná stanoviště tam věci stojí. Třeba, jako to jen říkám. Já nevím, co to říkám. Tím jako si nestěžu, tak říkám, že tak to je prostě, že... Je to náhod, kdyby vás se někdo pozlobit, tak vám... Může, ale už Ne, ještě musí dole na místě. Dobrý, tak já vám moc děkuju, ještě se zeptám na... Takže ten bod 6, ten nějak to by spolu řešíte a výstup z toho bude k dispozici na příštím výboru? A 6 je, bude bod ta informace o plnění usnesení výboru, budu dávat asi vždycky, bude pravidelný bod. To byla skvělá tabulka, kterou jsme dostali a tu já jsem buď to přišla hodně pozdě, a já jsem v mailu nenašel. Taky ne. Jo, tak dobře, tak klidně uděláme aktualizaci. Ale my tam jsme se měli sejít jako my dva, probrat si to, dokud jsem tady, ještě po té bakbuky, jak to tady bude, domluvit se třeba příští týden, zaktualizovat a tak dále. Nebo já přijdu za váma, já problém. Můžete jít dát do té neveřejné části, jak máme materiál. Tak by se klidně každý měsíc mohl aktualizovat. Já třeba o to vítám tohle, protože některé věci, které tady třeba nejdou vůbec jako předradu prostřely, to není já zase, tak já to dáme to na zastupku, tam se to odhlasuje, je to úkol zastupitelství a čau. Věc třeba schody Klírova, Klírova se to jmenuje, ne, se to udělá. Ty tabulce je tam napsáno. To usnesení. Ne, číslo usnesení. Číslo usnesení. Ne, tam je, ano, ne, číslo usnesení. Tam je to usnesení. Datum, tam je dat, ne, číslo toho výboru, ne? Číslo je jednání výboru a číslo bod nebo bod na pořadí a kdo to řeší, jak dlouho to řeší, je to tam? Proč to řeší a neřeší? Tam už to bylo vyřešeno, nebo v jakém je to stavu řešení. To bylo by to zajímavé vědět vůbec, jestli to vůbec u někoho je, tady se tím zaobírá. Já jsem očekával, že tu tabulku nám promítnete na obrazovku a že projdeme ty jednotlivé body. No, tak příště. No, za chvilku bude roční výročí, že jo? Prvních usnesení. Tak já myslím, že je spoustu usnesení, které neměly ten efekt jako už z minulosti a z povahy jako těch orgánů. To tak prostě... No, když se nechce, tak že jo, tak se hledají důvody, že jo? My musíme někoho popostrkovat, aby hledal způsoby. Tak jako... Prostě to není orgán, jakoby ty exekutivy, no. Prostě to je nepředvolání. Bez ty exekutivy, jakoby nemáme vlastně co dělat. No. Samozřejmě můžeme ještě jakoby posměřovat jako na zastupitelstvo, ale to je přece jenom jako docela na dlouhý odkaz. To není jako operativní, exekutivní orgán. Ale já si myslím na rovinu, že se tady situace, politická situace uklidní tady v tomhle blázinci, tak bychom měli jako, nebo ten, kdo tady bude se místo mě, jako víc komunikovat jako s předsedou toho, to je furt ten jakoby poradní orgán. A spoustu věcí třeba říct, ale jde to, nejde to, a pak třeba tady obhájí, proč to nejde, jo, nebo prostě, proč jsme to udělali, jo. Já se toho nezdávám a víte to, že co jsem mohl, to jsem vám řekl, co jsem mohl, jsem poslím. Já jsem třeba o tom propadlím. To jsem viděl fakt jako, já jsem, už myslím, že to je vyřešen. To je to fakt jeden za váma, že furt já mám spoustu, teď třeba řeším aktuálně parkování vozů s ukrajinskou SPZ, který je v rámci Jižního města.
Jo, to jste si to možná všimli, je z toho hrozný, jako já mám asi 5 mailů prostě teď, že nějaká partička, která si toho všímá a jako jim to vadí, protože dostávají pokutu a konci se nedostávají samozřejmě. Takže jsem psal předevčírem ministrovi normálně, se mi k tomu vyjádří a ať jsem mu napsal, že jsem připravil na to, že ty, tu jeho odpověď já budu používat v odpovědi místním obyvatelům a jsem na ně zvědavý. No lidi, co auta, který máte s Ukrajinskou SPZ-kou, tak ty nedostávají vůbec pokuty, vůbec. Vymahatelnost jako pokut na věcích jako státních příslušících je jako prakticky jako nulová a toto jako vzešlo nějak do veřejného povědomí a tím pádem jakoby nějaký lidi na to konto, jakoby když vidějí cestí poznávací sečky, tak asi jako na to reagují nějaké pokuty. Já myslím, že zrovna pan Hřeb říkal, že funkčnost trestního parkovacího systému je asi někde kolem 20%, co se týče jako vymáhání pokut. Jo. Tak to už není zase takový velký rozdíl. Oproti 0,5%. Proč bych to měl tolerovat a zavírat nad tím oči? To je skoro už příš je ta větší část naší jakoby osobní iniciativy, že jo, než jakoby, že by to tak náleželo jakoby k naší. No já tím lidem musím něco říct, ale nemůžu si to tady nechávat celá šiju a nepořídat, no, to je věcí politiky. Když je 20%, tak v podstatě on to děluje občanům neplatit. Já tomu pořád nerozumím, protože ta městská policie přece nerozlišuje, jestli to auto je cizí, nebo pražský, nebo liberecký, nebo jakýkoliv. Prostě porušuje ten předpis, tak jako ona kolem něj projde a neřeší to. Ale víc, já se nikdy nemluvil s městskou policií. No, to může mě, když projde a nenapíše to. On mi řekne, tady vedoucí odboru přestupu, které se má dosjednám kvůli zhotovení, nás čeká od 1.7. musíme postavit novej, přestupuje odbor celý. A ten mi sám říká, já nebudu posílat přece před blanku nějakého rozbitýho Chersonu. Prostřílení, tak mi to řekl. Dobře, ale to přece není jako věc, kterou by měl řešit ministr, ale někdo, jako kdo řídí tu městskou policii. No, tak to. Kdo řídí městskou policii, zřizovatele magistrát, jestli se napletu, nebo někdo takový. Takhle, městská policie zjistí stav. Buď to dělá městská policie, nebo to dělá TSK s tím autama s kamerovým systémem. Že? Ne, na Praze 11. Na Praze 11, ale to jsou ty dva zdroje, kde se zjistí ten přestupek. A pak to zpracovává nějaká agenda, přestupová agenda. Že? Nějaký úředník, tady takhle tam chodí ty přestupky a pravděpodobně ten selektuje, aby prokázal vyšší výkonnost, tak asi ty jednodušší, že on zpracovává, ty složitější možná dává stranou, nevím, no, si předjímat. Pořád nevím, proč by se to měl řešit ministrem dopravy. Nevím. No, ať mi na to odpoví chlapec. To je jedna cesta. No to je právě, tak uvidíte. Můžu poznat ministrovi vnitra ještě třeba. Druhá cesta, pan Hřeb asi, že by. No, měl by se řídit asi s těma, kdy vidí těm lidem, který to kontroluje. Jestliže přestupková komise je magistrátu, tak by se to asi nezapytl magistrátem. Jestliže to řeší státní policie, tak je to jako ministr vnitra, ale ministr dopravy teda fakt netuším, co má v tím společně. Já bych to nechal takhle jako ležet asi. A tím pádem. To jenom, že tady teď mám tady poslední době a ještě k tomu vykrádání těch auto a můžu taky říct, že mě osobně taky vykrádli auto, takže jsem tím taky jakoby trošku potom. Že dopadli nebo ne? Ne. Takže jsem měl informaci, že dopadli a mému synovi rozmlátili druhý generál. No, tak to vidíte, takže přes 150 případů, dělá na tom asi 40 policistů, je v tom Vršovice, Zahradní město, Spořilov, Nusle, Kereč a Jižní město, je to veliký jako. Většinou to buď to, nejdřív to začíná těma malýma tínkama, že jo, Voltu, teď už to je normální, mě touto i vykradli. A zatím policie má nějaký indice, nemůžu říct, jako co, to nám ani neřekla, ale řekli, že něco vidí a že čekají, až někde sejme prostě kamera a na veřejnosti, aby ho mohli stotožnit. A dělá to jenom jeden? Nevím, to nemění. Říkali, že mají, to spíš nevím, říkali, že mají více. Já se obávám, že je to více lidí.
Takže to jenom, abyste o tom věděli, že to policie... A bylo vidět, že se tomu jako věnuju, že jsou to, že jsou jako z toho jakoby nešťastní. Práci. Je zvýšená lidská činnost, jezdí v civilních autech, civilních oblečení. To mám. Takže děkujeme za informace tak. A vlastně zároveň cíly a tím pádem to je pro dnešek všechno. Děkuji vám za čas a končím tedy další jednání středa 21. února je v plánu a ve stejném čase a ve stejném místě. Píšu 27. února a to nějakého sem přijdu a to je teda. Budeme vědět, jestli pracujeme zadarmo nebo.